Zatláno, podívou si útočí, startovní číslo 10, Lucie, krásná práce na koši, nabíračka od radostroje, Sandra tlačí od rozhledu, Angela na té místě, no a Aneta Nikola budou rozhodovat, a výsledku z toho patrýmu je tady, škoda ta 19, co tam mohla být, 18.24, 20.40, takže 20.40 si zapisuje tým Podivou si a 20.